Tak, dobrý den, já se jmenuji Magdalena Hakenová, jsem z kontaktního místa na Praze 3. Kontaktní místo na Praze 3 funguje od roku 2021. Vzniklo díky partnerství v projektu Magistrátu hlavního města. A jsme trochu specifičtější kontaktní místo, protože máme v podstatě kancelář mimo budovu úřadu. A to z toho důvodu, aby to pro naše klienty bylo komfortnější, aby neměli pocit, že chodí vyloženě na úřad, nebyli stigmatizovaní a cítili se u nás dobře. Tady je trošku taková změna, máme už jenom jednu pracovnici na pozici navigátorek a dva referenty nájemních vztahů, protože, vidíme v dalším slajdu, máme přes 112 zabydlených domácností, to znamená, že už potřebujeme větší tu podporu pro ty zabydlené domácnosti. Potřebujeme jim dávat daleko větší ten support. Máme 487 podaných žádostí, v průměru tak 400 osobních kontaktů, prvokontaktů a přes 2000 telefonických konzultací za rok. Plus minus, samozřejmě. Tak se přeskočím. Postup práce s klienty kontaktního místa pro bydlení. Já se vám trochu pokusím v tom krátkém čase nastínit, jak to tak asi probíhá. My ty klienty podporujeme, ale neřešíme za ní jejich problémy. Kdyby se to dalo překlopit do nějakého reklamního sloganu, tak bych to překlopila asi jako řekněte nám, co vás tráví a my vám řekneme, jak si můžete pomoct. Protože si myslíme, že přepečovávat ty klienty není zrovna vhodné. Máme i spoustu klientů, kteří přijdou a na radu řeknou, ano, na to máme Janičku, to nám zařídí tamhle. To si myslím, že pro ně do budoucna není vhodný, takže se snažíme to nějakým způsobem eliminovat. Samozřejmě neplatí to u všech skupin těch klientů. Pokud přijde senior, jsme i ochotní s ním dojít, kam bude potřebovat. Pokud přijde někdo, kdo je nějakým způsobem tělesně handicapovaný, trošku se mu snažíme pomoct i ve věcech, v kterých bychom nemuseli. Dělíme ty schůzky na několik, na jednu, záleží podle povahy toho klienta. Klient je každý úplně jiná osobnost, má své specifické potřeby, rozdělujeme do několika kategorií. Jsou to rodiče, samoživitelé, jsou to seniori, jsou to propadající se trošku střední třída vlivem nějakého zdravotního omezení, nebo jsou to porozvodoví páry, kteří přijdou třeba oba. Tak trošku jakoby další ta kategorie jsou v podstatě lidi neubytovatelní na komerčním trhu s pronájmem. Jsou to menšiny, většiny, jsou to lidi po výkonu trestu, jsou to lidi s nějakým právě tělesným handicapem, kteří potřebují jiný než standardní. No. Pak jsou to samozřejmě lidi, kteří mají tu bytovou historii problematickou už nějakou dobu. 10, 15 let. Přichází k nám buď z odboru sociálních věcí, nebo k nám přichází z azylových domů, přichází k nám z ubytoven. A podle specifikace toho klienta pak ty schůzky rozdělujeme buď na jednu, na dvě, na tři a na více, jak je to potřeba. Na té první schůzce, na tom prvokontaktu, se vždycky snažíme právě identifikovat, jaký charakter ten klient má, aby jsme mu mohli tu následnou konzultaci a tu následnou podporu ušít v podstatě jakoby na míru, protože ve všech těch skupinách ta podpora je trošku jiná. Snažíme se s tím klientem pohlídnout do historie, aby jsme zjistili, jakou má za sebou tu historii a nepozorňujeme, ale snažíme se, aby si byl vědom, kde se třeba stala chyba. Když se chyba stane v okamžiku, kdy on podepíše nějaký nevýhodný dokument, musí se vystěhovat z bytu, říct,
tady jste udělal chybu, predikujte tuto chybu v budoucnosti, přijďte za náma, nebo tady jste měl vyhledat nějaké pracoviště, které by vám s ním pomohlo. Další schůzka se většinou týká i vhledu do budoucnosti. Spousta našich klientů nemá náhled do budoucnosti. Neumí si představit, co bude za 5 let, za 10 let. Potom přichází samostatná a ta základní poradenství a možnosti toho řešení, kdy teda je možný na kontaktním místě podle potřeb toho klienta nabídnout několik možností. Buď teda přímo s ním vyplnit žádost na Prahu 3, na městskou část. Pokud je to klient, který přichází z jiné městské části, zjistíme mu, jaká je bytová politika dané městské části, daného města. Pokusíme se mu všechny ty možný a nemožný dokumenty, žádosti dát sebou, objednat ho na příslušný úřad. Tak, aby jsme zabránili tomu, že ti lidé chodí z jednoho úřadu na druhý, z jedné organizace do druhý, aby měli ty informace pokud možno co nejvíc ucelené z jednoho toho místa. Dál jsou to samozřejmě domy s pečovatelskou službou, městské ubytovny, azylové domy, nájemní agentura městská. Někdy nám spadají i do krizového bydlení, ale většinou si představují pod pojmem krizové bydlení něco jiného, než je krizové bydlení. A pak je samozřejmě, jak jsem říkala, informujeme o možnostech bydlení v místě trvalého pobytu. Což se taky velice často stává, že jsou to lidé, kteří mají trvalé pobyty mimo Prahu, Morava a tak podobně. Komerční bydlení, snažíme se s nimi procházet realitní portály i aukce městských bytů, ale tam samozřejmě narážíme na finanční možnosti toho klienta. I když samozřejmě ta finanční podpora může přijít z úřadu práce, může přijít z nadačních fondů, tak ale většinou ten klient na tom není finančně tak dobře, aby si mohl na tom realitním portálu v podstatě vybrat adekvátní bydlení. A hlavně se setkáváme s problémem, že pronajímatelé nedávají přednájemní smlouvu o smlouvě. Což je potom komplikovaný při řešení kauce, při žádosti řešení kauce na úřadu práce. Takže vždycky se snažíme zjistit celkovou tu situaci toho klienta, včetně toho náhledu do té budoucnosti, kde je trochu i připravujeme na to, že by možná měli si najít nějakou práci, že by to pro ně bylo dobré. Snažíme se je v tomhle smyslu motivovat, aby se i nebáli obesílat inzeráty, které třeba jsou pod jejich vzdělávací systém, jo, který si myslí, že na tu pozici nemají. Tak. Poskytneme základní poradenství a následně hledáme vhodnou podpůrnou organizaci. I se nám stává, že identifikujeme případy, přijde žena celá rozklepaná a my jí na základě té historie a toho příběhu, který nám řekne, v podstatě sdělíme, že má status týrané ženy, aniž by si to ona sama uvědomovala. A nakontaktujeme ji někam, kde jí můžou pomoct. Většinou ti lidé moc se neorientují v tom náhledu na tu svoji vlastní situaci, v které se nachází. A právě je velice důležitý trošku jim nastínit, že tady už je něco špatně a váš stav v tomhle tom směru není zrovna standardní. Toho klienta samozřejmě objednáme, snažíme se, aby se objednal sám, poskytnout mu ten kontakt, ale i se stává, že tu schůzku domluvíme i třeba na kontaktním místě, aby tam bylo zaručené, že se ten člověk bude cítit dobře, že ho jenom někam neodpinkáváme na jinou stranu, protože to je problematika našich klientů, že si je takhle jakoby přehazujou z jednoho odboru na druhý odbor, z jedné organizace do druhé organizace. Potom, co zjistíme nějakou jejich finanční
stránku, kterou mají, tak se jim snažíme nastínit, co všechno můžou využívat. Jsou samozřejmě klienti, kteří jsou zběhlejší v dávkovém systému než my, i nás často informují o tom, co je v dávkovém systému nové, ale taky jsou klienti, kteří se domnívají, že ještě není ten správný čas na to, aby čerpali jakýkoliv příspěvek třeba na bydlení. Že jsou na tom stále lidé hůř, než jsou oni, a že jim v podstatě nepřísluší, aby si o tu dávku zažádali. A to je ten případ, kdy je snažíme se motivovat k tomu, aby to udělali, protože jsou potom nějakým způsobem schopní si třeba udržet to své stávající bydlení. Motivujeme je k tomu, aby se nestyděli na ten úřad práce si dojít, aby věděli, že to není stigmatizující pro ně. Že je to prostě v dnešní době s cenou komerčního pronájmu zcela úplně normální věc. Velice často se stává, že naši klienti nemají povědomí o výši svých dluhů. Nikdy si nikam nedošli, do žádný poradny, když už si do nějaký poradny došli, stalo se, že v půlce toho procesu zjišťování na další schůzku nedošli. Takže na otázku, víte vlastně kolik a kde dlužíte, velice často nedokážou odpovědět. Co znamená, že nemají náhled do té budoucnosti a neví, jak dlouho jim bude trvat, než budou svoji finanční situaci schopní nějakým způsobem dát do pořádku. Tím, že u nás na kontaktním místě si můžou i podat žádost a vyplníme s nimi na Byt Praze 3, máme tak trošku takovou malou páku k tomu, že ti lidé, byť to není pravda a nepodmíníme k tomu, aby si tu finanční situaci zjistili, tak jdou a zjistí si to. Protože v té žádosti i před tou bytovou komisí mají potom lepší bodové hodnocení než člověk, který svoji finanční situaci neřeší. A na to konto už potom jsme schopni predikovat v nějakých 5-6 letech dopředu, jak ten klient bude schopný se v podstatě znovu zregenerovat k tomu, aby byl soběstačný v placení. Chodí k nám samozřejmě i klienti se zdravotními problémy. I se stává, že jsou to klienti, kteří nemají příspěvek na péči, kteří nevyužívají žádnou odlehčovací službu. Nikdy v životě neslyšeli o nějakých kompenzačních pomůckách, nikdy neslyšeli o tom, že si můžou před dům nechat v podstatě dát si žádost na úřad práce, aby jim dali plošinu před dům. Že i tito lidé mohou zůstat ve svém bydlení a nepotřebují náhradní bydlení od městské části, protože mají nějaký handicap, ke kterému třeba přišli úrazem na lyžích. Autonehoda. No, to jsou všechno lidé, kteří mají zdravotní problémy a neumí s nimi pracovat, neumí se orientovat v dávkovém systému. V okamžiku, kdy mají nějakou psychiatrickou diagnózu, tak je samozřejmě navazujeme většinou na Focus nebo na Monu, protože je to pro ně vhodné do budoucna. Jednak pro zabydlení v městském bytě, kde ten support potřebují nějaký, a jednak i při jednání s dalšíma organizacemi. Dále přicházejí lidi, kteří mají právní problémy. To jsou většinou lidi, kterým někdo večer zaklepe na dveře, většinou pronajímatel nebo nějaká osoba zastupující, rádoby vymahačská taková, a řekne, dobrý den, vy sice máte smlouvu na domu neurčitou, ale my ten byt potřebujeme a budeme to prodávat, a jen to podepište. Ten člověk v šoku, aniž by věděl, co vlastně podepisuje, tak ten papír podepíše a v tu chvíli si pod sebou uříznou prostě větev. Takže my jim i říkáme dopředu, nic nepodepisovat, všechno přineste, my vás nakontaktujeme tam, kam vám to pomůžou rozklíčovat ten neforemný rádový úřednický dopis s těma paragrafama, který většinou nic neznamenají. Pokusíme se teď s tím ještě něco udělat, ale bohužel vy se třeba budete muset do konce měsíce vystěhovat. No, jenom díky tomu, že jste podepsali nějaký papír. Nevypořádaný majetkový poměry. Většinou chybí dávky, neplatí se výživný. Právě po rozvodu není vypořádán majetek, kdy to trvá strašně dlouho většinou, než se ti lidé domluví. A už nám propadají tím systémem, nemůžou si dovolit komerční bydlení.
A jak jsem říkala, rozklíčováváme domácí násilí. Provedeme toho klienta v celém tom procesu. Když klient splňuje podmínky podporovaného bydlení Prahy 3, pomůžeme mu vyplnit žádost, pomůžeme mu nasměrovat na dávkový systém, pomůžeme ho nasměrovat na jiný i doplňkový organizaci, který právě potřebuje. A to většinou argumentujeme, že vy jste v bytový nouzi 8-10 let a do téhle doby jste to sám nějakým způsobem nezvládal. Jste si jistý, že do budoucna to zvládnete sám. Nebylo by fajn, kdyby vám s tím někdo pomohl. Ti lidé většinou jsou rozumní a díky tomu rozhovoru, který s nima vedeme, tak k nám mají důvěru a nechávají si velice rádi poradit v tom, co jim říkáme. Takže pokud navštíví organizaci třeba Jdou do fokusu, jejich stav a jejich psychické povědomí se zlepší a můžou nějakým způsobem už líp fungovat a necyklej se pořád v jednom a tom samém problému. Když projdou celým tím martyriem a žádost je jim přijata, dostanou dostatečný počet bodů v bodovém systému, je jim nabídnuto bydlení, tak následně se zařadí do bytu a buď jsou bezproblémový, je jim ta smlouva prodlužována po roce, po dvou, po pěti, anebo začnou mít určité problémy, kdy právě vypadávají finance, potřebují pomoc se splátkovým kalendářem, může do toho přijít další nemoc, i člena jiné rodiny. A na to máme podporu při zabydlování. A ta si myslím, že začne fungovat teď velice intenzivně. A pak záleží na klientovi, jestli spolupracuje nebo nespolupracuje. V okamžiku, kdy nespolupracuje, nesjednává si splátkový kalendáře, bohužel o ten byt na městské části přijde. Když jednou přijde o byt na městské části, bohužel už byt na městské části nikdy jindy nedostane. Pokud ten klient při tom prvokontaktu nějakým způsobem nesplňuje ty podmínky podporovaného bydlení Prahy 3, tak se mu snažíme najít právě komerční bydlení. Snažíme se zjistit nebo přetransformovat ho na tu jeho městskou část, toho jeho města, kde by tam eventuálně mu mohli nějakým způsobem pomoct. Tak děkujeme.